Zdar jak svině, páni a rámové, dámy a pánové, co z toho je správně? Se řezníka z gangbangu. Hyň. To bylo hodně profesionální, viděli jste to? Zdar jak svině, páni a rámové, já trošku kousek posunu, ať mi jde vidět kraj hlavy. Zdar jak svině, vítám vás u dalšího v úvozovkách speciálu, hele tady medvídek. A to je nepodstatný, zkrátka tohle video bych uvedl jednoduše. Jak bych to uvedl, jo. Na každou svini se vaří voda, nebo v tomhle případě spíš na každou rybu se vaří voda. Nebo třeba, ty vole, jak se do lesa volá, tak do hospody na les. Nebo třeba darovanému koni se ucho utrhlo. To už je nepodstatný. Zkrátka, za poslední asi hodinu a půl, dvě hodiny, co jsem teda zrovna cvičila podobně, mi napsalo strašně moc lidí. Mimo jiné mi napsalo i pár předních youtuberů, opravdu celkem jako předních. Byli tři, byli tři, samozřejmě mezi nimi byli Aleš Bejr. Všetci tři mi na sobě nezávazně řekli, že se na to dotyčného člověka na pstruha chystá nějaká ještě hromadná žaloba, což teda bude o mnoho větší prdel než teď, ale pojďme trošku k tomu tématu. Na Jihlavském deníku bylo to asi první, internetová stránka Jihlavský deník, bylo to asi první, kde to vyšlo. Vám přečtu, co zde je napsáno ve článku. YouTuber před soudem dostal podmínku za vulgarizmy. Když to v rychlosti nějak přečtu, až 2 roky vězení mu hrozilo za to, že pro server youtube.com natočil video, v němž se vulgárním způsobem vyjadřuje o projektu Petri Jamuny Wolf, která provozuje psychologickou poradnu, jejíž součástí je takzvaná vaginální terapie. 22-letý Jelínek, který patří mezi 100 nejsledovanějších youtuberů v zemi, označil tu paní Wolfovou za zasranou skurvenou zlodějku ve videu s názvem Projekt Mám jí ráda, tu moji kundu navíc použil mimo jiné názvy, výrazy jako piča, kunda, sračky či krávy tupí. Bla, bla, bla. Neobvyklou kauzu se včera zabíral okresní soud v Jihlavě. Státní zástupce Ivo Novák upozornil, že každý má právo vyjádřit svůj názor, to je dobře, jako to je dobře napsaný, ale způsob, jaký obžalovaný zvolil, je podle žalobce neakceptovatelný a za hranou zákona. Plno dalších sraček je tady napsáno, ovšem. Ta paní Wolfová, ta po něm požadovala odškodné za ušlý zisk 700 000 korun. Poškozená to zdůvodnila tím, že po zveřejnění hanlivého videa přišla o několik klientek a bla bla bla. Jo, Petr Jelínek přiznal, že tento případ měl vliv na jeho další tvorbu. Pod vlivem toho případu jsem změnil již před půl rokem. Jsem mírnější ve vyjadřování a chovám se umírněněji, přiznal Jelínek, což teda já nevím. Každopádně, abych se k tomuto vyjádřil, koho to nezajímá, na to nekoukejte, víte co, ale myslím si, že mám právo, o mnoho větší právo o tom něco natočit, než někteří jiní, co o tom budou natáčet videa, už z toho prostého důvodu, že pstruh o mě neustále natáčí videa, neustále si mě bere do huby a pomlouvá mě. No a co k tomu říct, prostě ne, že jsem jak kdyby rád, jestli dostane ty vole flaster 700 000, jasný, že jako ne, ale to, co se děje, zkrátka konečně ochutnal svou vlastní medicínu. Co on dělá? On se snaží každýho, prakticky úplně každýho jenom zesměšnit, potupit, zničit mu život a najednou se tohle samé děje jemu. Je velice vtipné, že jako na to, že ho poprvé zažalovala nějaká paní P.I. Wolfová skrz takovouhle blbost, doslova píčovinu, že jo? Terapie, vaginální terapie, no takže je to doslova píčovina, ale jako je zvláštní, že ona je prakticky první, která se odhodlala. Ovšem, jak již jsem zmiňoval, od 3 předních youtuberů, nezávisle na sobě, mě bylo řečeno, že se na něho chystá fakt nějaká hromadná žaloba a podobně, takže chudák Petr, navíc on musel zaplatit, myslím, že celý ten soud a podobně, no zkrátka je bez peněz, ostatně proto právě tady zmiňovaný Petr Jelínek všude říká, že půjde do fajtu s Bejrem za 100 000, on totiž teďka ty peníze potřebuje. Velice vtipný je, právě s Alešem Bejrem jsme si psali, snad se nenasere, že to teďka budu zmiňovat, ale Aleš mi právě psal, jako, že se podívá, jestli nemá ještě náhodou někde nějaký stan, po případě, že by poprosil lidi, jako jestli by nezačali zasílat Petrovi nějaký balíkosy, a v neposlední řadě prej Meissner má jako místo tam, že Meissner mu prej my jsme si psali takový pičoviny, ale strašně mě rozesmálo, jak
Aleš napsal pryč. Jako Meissner, když tak pro něho tam má místo, můžou spolu být. Nebo likvidátor, vole, já teď nevím, který z nich, vole, ale může tam být mezi nima. Ono to není prdel, protože samozřejmě 700 tisíc odškodný, to jako si myslím, že určitě neklapne, ale kdyby ano, tak si vemte, co to je. Už nehledě na to, co všechno musel a nemusel právě Petr Jelínek zaplatit. No a velice, velice jako zajímavý komentář mi tady napsala jedna nejmenovaná slečna Dita V. A napsala, já vám to přečtu, jo? Čau Carlos, viděl jsi, co má pstruh na fanpage, článek o tom, jak byl u soudu. To je to, co si pořád říkal. Kdyby řekl, nemám čas, zápas odložíme, mám osobní problémy, ale ne ty jeho výmluvy. Carlos měl zase pravdu, já vím, že se nechceš o něm bavit, ale tohle prostě nejde ignorovat. Já když jsem to viděla na FB, jsem měla záchvat smíchu. Jako nepřeju mu, aby šel sedět, ale spíš se kochám, že si to ta dotyčná nenechala líbit, což je v pořádku. Já jsem ji odvětil. Ahoj, přemýšlím, jestli o tom natočím video. Ona. No já myslím, že by to stálo za úvahu. Vem si, jak napadá soukromí, teď poslouchejte velice dobře. Vem si, jak napadá soukromí lidí, tvoje i Bejra dřív a tak dál. Já kdyby mě takovýmhle způsobem někdo veřejně ve videu urazil, tak jak to třeba udělal o Bejrově manželce, tak to trestní oznámení na něj podám. Nejde jen o svobodu projevu, tak on se tím, jak on se tím kasá. To jo, ale vše odsud podsud. Ten si pěkně naběhl. Já jsem napsal to ano. A ona. Mě si bloknul, já už nemůžu napsat žádný koment, protože tehdy jsem mu napsala, že bys pochopil, kdyby měl nějaký osobní problémy a zápas nebyl a hned on to smazal. Neurazila jsem ho, napsala pouze názor. Chápeš to? Svoboda projevu. Nemám zapotřebí někomu psát, že je kretén. To dělají jen slaboduší jedinci. No a pak se mi napsal, jako, že to je velice dobrý názor, blablabla, takovýhle věci, jo. Což nejde o to, že maže komentáře a podobně, ale přesně jak tady napsala nejmenovaná Dita V, že prostě pstruh teďka ochutná svou vlastní medicínu. Každý ho uráží, každý ho zesměšňuje a najednou bum a oplatilo se mu to. Co si budeme povídat, ne jako, že si to přímo zaslouží a i když prostě mě Petr Jelínek neustále uráží, zesměšňuje, tak jako já mu nepřeju, aby šel sedět, já mu nepřeju, aby dostal 700 tisíc, to je randál, to by mu prostě skurvilo život. Na druhou stranu, jako, my mu s Alešem klidně pomůžeme a my mu dáme nějaký prostě support, jo, říkám, Aleš, po případě mu sežene ten stan, balíkosy, jo, likvidátor mu bude zahřívat místo někde. Hele, já když tak tady ve fitku, my scháníme nějakou uklízečku, Petře, takže jako jestli potřebuješ, tak já ti tady zařídím brigádu, jo, ve fitku, není problém. Ale hele, mě tak napadlo, musíš platit soud a takovýhle věci, co kdybys teda tentokrát už ten fight přijal? A abys neřekl, že jsem svině, tak dívej, domluvili jsme se na 10 000, tak protože vidím, jaký máš problémy a jestli se na tebe chystá další hromadná žaloba, tak víš co, tak já to zvýším na 10 200. Co říkáš? Dám ti 10 200 na ruku, půjdem na fight, ty vole, jo, prostě to je otázka pár minut, vyděláš si slušný peníze, co? Já myslím, že to není vůbec špatný nápad, co říkáš? Abyste mě nepochopili zkrátka špatně. Já jsem upřímně jsem rád za to, co se stalo. Za to, že se konečně někdo odhodlal toho Petra Jelínka pstruha dát k soudu. Z jednoho prostého důvodu. On si o to už strašně dlouhou dobu koledoval. Musíte si všetci, ať už jste na mé nebo na jeho straně, to je nepodstatné, ale musíte si uvědomit jednu věc. Je rozdíl se ve videu o někom zmínit a říct, tam to je pičus, tam to je kretén, tam to je kokot. Ale je tady jedna zásadní, velice zásadní věc a to je frekventovanost tady tohodle. Pokud někdo natáčí videa a zná ty hranice, tak je to v pohodě. Jistě všichni víte, že on ty hranice nezná a co je velice důležité. Pokud by ten dotyčný člověk natočil 10 videí, třeba co mají, dejme tomu průměrně třeba 10 minut, a v jednom, ve dvou, ve třech videí se v nějaké půl minutě někde zmínil, hele, tam ten to je pičus, tam ten vole, ježiš, to je strašný kokot, kripl, vole a podobně, tak si myslím, že by si toho snad ani nikdo nevšiml, nebo nikdo by to moc neřešil. Ale pokud dotyčná osoba natočí 10 videí a ve všech 10 celou dobu tam toho se snaží urazit, tam toho se snaží úplně podkopat, zesměšnit prostě, jo, a no tak jako co čekal, jo. Navíc ještě jedna věc, co jako je fakt hodně, jakože to krásně na sebe, do sebe zapadá, ty vole, jak skládanka. Pár dnů zpátky jsem natáčel Ask, kde by jeden člověk položil otázku, jestli nechci dát pstruha k soudu, protože pstruh mě urážel, zesměšňoval, ale poslední dobou on mě říká, že mi krachuje fitko, že svým klientům prodávám steroidy, že z toho mají gynekomastie
Co tam bylo ještě? Ještě tam bylo něco. Což něco s tréninkama, s jídelníčkama, nějaký takový věci. Což už je o tím, že tady tahle jeho pomluva už nezasahuje přímo mě jako urážka mé osoby, ale už to zasahuje i do mé práce. Což už je přece jenom trošku něco jiného. A ano, prostě to není z mé hlavy, to není absolutně z mé hlavy, mě to vůbec nenapadlo. Ostatně na ten Ask se můžete podívat, myslím, že je to 6. díl nebo kolikátej, kde jsem právě říkal, že to nemá cenu řešit, protože jeho slova nemají žádnou váhu. Ale vemte si, že už tam lidi mě prakticky upozorňovali, že by ho mohl dát taky k soudu. Protože už neuráží mě, ale už si mě bere do huby takovým stylem, že by se to mohlo dotknout mé práce, mohl bych přijet o klienty a o podobné věci. Což je úplně přesně, ale úplně přesně to, za co je teďka u soudu. Ta paní IP Wolfová po něm chce 700 tisíc za to, že on jí pomluvil v nějakém videu a ona přišla o své klienty. Což prakticky on dělal úplně to samý i o mně. Vykládal, že prodávám svým klientům steroidy, že já beru steroidy jako a že jsem dealer prakticky drogovej, že moje fitko krachuje, že do fitka nikdo nechodí a takovéhle věci. Já bych mohl udělat úplně to samé, co ta paní P.I. Wolfová. Ale samozřejmě to neudělám, protože to nemám zapotřebí. Ostatně, jestli se na něho chystá nějaká ta hromadná žaloba, co jsem už tady zmínil asi 5krát, tak spíš naopak říkám, mu dám Struhový support, tak jak on kdysi dávno dá support mě. Takže jak říkám, Peťo, přijmi ten fight, dostaneš 10 200, můžeš přestat vykládat, že jsem měl 2 měsíce šanci, a to ti stejně už nikdo nežere, tady tyhle keci okolo, neřešme to, jsem špinavý, jsem se docvičil. A jestli chceš, tak ti tady seženu u mě ve fitku brigádu. Co, mohl bys tady vytírat hajzlí a každý večer vždycky po fitku vyloxovat, to bych ti taky nějak rozumně zaplatil. Nehledě na to, že teda Aleš, jak říkám, by ti posílal balikosy, dal by ti stán a podobné věci. My ti pomůžem, kámo, my ti pomůžem, ty si tu pomoc určitě zasloužíš. Že jo? Tak jo, hele, tohle video si přeberte, jak chcete, jo, já jenom prostě jsem chtěl opravdu zdůraznit to, co se teďka aktuálně děje a hlavně tu věc, že to, za co ta paní P.I. Wolfová dala k soudu, tak úplně to přesně dělá pstruh mě, úplně to samý, jo. Ale já nebudu svině, když bych mohl být, kdybych byl z poloviny jako pstruh, tak už dávno u soudu je, že ano. A takový já nejsem. Hele lidi, takže se mějte a opět někdy brzy na viděnou. A tobě pstruhu vzkazuju, hele, myslí si, co chceš, vím, že ti ležím v žaludku asi skrz to fitko, protože vím, že si o něm o tom fitku mluvil, že bys taky chtěl jako fitko a asi mi to tím způsobem nějak závidíš, ale hele, věř mi, opravdu mi věř, já ti nepřeju, abys šel do vězení, což nepůjdeš, ani těch 700 tisíc, jako což z nejčí pravděpodobnosti nedostaneš. Na druhou stranu chystají se na tebe další velké věci, asi, a můžeš si za to sám, jo, ale já ti to nepřeju, zcela upřímně, já ti to fakt nepřeju. Až tady tohle. Já bych tebou tak prostě, nebo já bych si přál, aby skončil s YouTubem prostě, jo? Protože ty seš fakt jako svině, která jenom každého se snaží zesměstit urážet. Kdyby si vybral jenom pár lidí, jako byl Jarda Kovář a podobně, tak je všechno v pořádku. Bohužel ty seš svině, která se snaží potopit každého, teďka to vypadá, že potopijou tebe. Ale věř nebo já ti to nepřeju a snad to s tebou dopadne dobře, ale snad si uvědomíš a přestaneš točit takový hovna. Nebo aspoň měj tu soudnost, třeba jako právě Peťa TV, ten zná ty hranice, ty bohužel ne, proto to je teďka tak, jak to je. Takže se měj i vy, ať už fanoušci nebo vy, co mě nemáte rádi, všetci se mějte, prostě užívejte života a čau.